So we'll start with two questions that have already been turned in. Takže si dovolíte, začali bychom dvěma otázkama, které jsme od vás už předtím dostali. Takže než se začnete hlásit, máme už dvě dopředu. Ta první se týká toho, jakým způsobem, co všechno vám určuje dopředu, zda někdy i on někoho učí, aby vykonal něco špatného. A souvisí to s tím, co čteme o králi Saulovi v první knize Samuelově v 16. kapitole, kdy přichází na něj zlý duch od Hospodina, což je problematický text. Co to vlastně znamená, co si s tím počít? Je to Bůh, který posílá zlého ducha, aby navedl lidi k něčemu špatnému? So to answer this efficiently requires some other pieces that I haven't put on the table yet. Pokud bychom měli dostatečně na tuto otázku zodpovědět, bylo by třeba k tomu připojit ještě další dílky té skládačky, o kterých jsem ještě nemluvil. But I will give you the short answer with some more pieces to come. Takže já dám alespoň jednodušší krátkou odpověď s tím, že některé detaily teprve přijdou potom. So I believe that this instance in 1 Samuel. Domnívám se, že tento případ, který máme v první knize Samuelově, of an evil spirit from the Lord mirrors another example, kde se mluví o zlém duchu od Hospodina, ukazuje ještě nebo odkazuje na jiné příklady. And this is another case in 1 Kings 22. V první knize královské ve 22. kapitole. We have another scene where with Micaiah the prophet and the king. Máme další příběh proroka a krále. And there's a scene that is shown in heaven. A tam se objevuje scéna, která se odehrává v nebi. Where God says, who will go down? Kdo se stoupí? And a lying spirit goes from the presence of the Lord down to the king. A od Hospodina tam se stupují duchové. Specifically down to those who were claiming to be prophets but were false prophets. Hlavně na ty, kteří se považují za proroky, ale jsou to falešní proroci. And this is described as a lying spirit from the Lord. A to je trošku problém s tím, jestli opravdu tito duchové jsou od Hospodina. So it's from the Lord, but in the context of 1 Kings 22, it's not unilaterally from God. Tam je napsáno, že přichází od Hospodina, ale není to asi jednostranné rozhodnutí Hospodina, že on posílá, on chce něco udělat. Because 1 Kings 22 is one of many heavenly council scenes. Protože ve 22. kapitole 1. knihy královské máme hned několik pohledů na jakousi tu velkou nebeskou scénu, na nebeskou radu. The book of Job is one and there are many others. Takovou scénu najdeme třeba i v knize Job. And in these scenes there are other celestial creatures that are part of like a heavenly congress or a heavenly court. A v těchto obrazech najednou vidíme řadu nebeských bytostí, které vytvořily tu velkou nebeskou radu. And in certain cases God also invites their input. A Bůh v některých případech i je žádá, aby se lidi nějak zapojili. So you see an example of this in Daniel 4. Něco takového uvidíme v Danieli 4. kapitole. When it said that this happened by the decree of the watchers. Že se to stalo na základě rozhodnutí strážců. Those watchers are the same as members of the heavenly council. A pravděpodobně tito strážcové odkazují na ty členy nebeské rady. So you can see even in those scenes God is making some decisions, but there's also some other agencies making decisions. Tak vidíte, že Pán Bůh v nebi dělá určitá rozhodnutí, ale jsou tam ještě další postavy, které jsou součástí tohoto dění. So there in 1 Kings 22 there's a lying spirit that volunteers to go. Takže tam je nějaký lživý duch, který je ochotný jít. But that lying spirit is one of the enemy spirits and he's doing what he wants to do. God is not controlling him. Ale je zřejmé, že to je duch, který stojí na straně nepřítele a není to Bůh, který by jej vedl k tomu, aby on to takto dělal. So it's part of a much larger complex framework in the great controversy. Some of that I'm going to share tomorrow. Takže zdá se, že v pozadí je ten větší, širší rámec nesmírného sporu a dalších bytostí, ale na to se podíváme ještě později. But in brief, even some of the enemy angels before the cross. Ale zdá se, že i někteří z těch nepřátelských andělů v době před křížem, at least Satan, if not the others, minimálně Satan, pokud ne i ti ostatní, appear before the heavenly council in some scenes. Se na těch, v těch některých obrazech a scénách objevují v rámci nebeské rady. And the book of Job is the most prominent of these. A nejvýrazněji to vidíme v knize Job. So much more is going on than God just saying, oh, send an evil spirit. Takže asi tam jde o víc, že by to byl Bůh, který sám řekl, já chci poslat nějakého ducha. And with the background we see the same thing in 1 Samuel 16. A domnívám se, že s tímto pozadím jsme schopni číst také právě 16. kapitolu 1. knihy Samuelovi.
Druhá otázka, předpomůžím, kterou jsme dostali předem, co si počít tím, když jsme četli ten příběh o Bileámovi a Balákovi, kdy prorok byl požádán, aby proklel ten lid, aby tam pronesl nějaké zlořečení, nebo že co si pod tím výrazem zlořečení představit, co měl udělat, měl to být nějaký trest, co by to v reálu znamenalo, kdyby přišlo zlořečení. So Balak was trying to get Balaam to pronounce a covenant curse against God's people. Balak se snažil přimět Bileáma, aby pronesl smluvní kletbu, zlořečení, prokletí nad izraelským národem. In other words, he was trying to get Yahweh to curse Israel. Vlastně chtěli jako přinutit samotného Hospodina, aby on zlořečil svému lidu, aby kletbu proklel. Of course, it doesn't matter if Balaam on his own just says they're cursed. Ono až tak úplně nezáleží o tom Bileámovi, co on řekne. But Balak is operating in this ancient Near Eastern system. Ale král Balak žije na Blízkém východě ve starověku a má tohle přemýšlení této kultury. Where you have the false gods that could be convinced or persuaded or bribed to do things. Protože tam máte různé bohy a bůžky a vy je můžete přesvědčit nebo uplatit, aby něco udělali, co vy chcete. So he's trying to go through Balaam. Takže on se toho snaží dosáhnout prostřednictvím proroka Bileáma, to try to manipulate Yahweh. Aby on nějak zmanipuloval Hospodina k ničemu. So that Balaam as a prophet of Yahweh will pronounce a curse as if Yahweh is pronouncing it. A on předpokládá, že když Bileám pronese nějakou tu kletbu, tak vlastně Hospodin sám proklé ten lid a bude mu zlořečit. And this is what God will not permit. He will not permit Balaam to speak as if he's speaking for Yahweh in a way that is false. A tohle Hospodin samozřejmě nechce dopustit nebo nechce udělat, aby ten, kdo je považovaný za jeho proroka, aby to nevyznělo, že prohlašuje za Boha, že on tohle udělá. But the curse would have been a covenant curse, like you see in Deuteronomy and elsewhere. Ale ta zlořečení, to je něco, co známe z těch Deuteronomium, kde je tam udělá ta smlouva, buď požehnání nebo zlořečení. So in the covenant there were blessings and curses. V té smlouvě jsou jasně formulována, co si představit pod požehnáním, co pod kletbou. God promised to bless his people as long as they stuck close to him. Bůh zaslíbil, že bude žehnat svému lidu tak dlouho, dokud mu budou věrní a zůstanou mu blízko. And if not, there would be the curse. Pokud ne, tak dojde k kletbě. Which can simply be thought of as the opposite of God's special blessings. Což bychom si mohli představit, že to je vlastně pouze opak toho požehnání. So in essence, all that Balak is really trying to accomplish. Takže to, čeho by chtěl dosáhnout Balak, is for God to remove his special protection from the people of Israel. Je, aby Bůh odňal izraelskému národu svou zvláštní ochranu. So that he can do with Israel what he wants to do with them. A potom on už si bude s těmi Izraelci moct dělat, co bude chtít. So he's trying to get God to stop protecting them. Takže mluvíme-li o zvláštní, vlastně mu jde o to, aby Bůh přestal chránit tento národ. And eventually he succeeds, but in a different way, by getting them to fall. Což se mu nakonec podaří, ale úplně jiným způsobem využije na to takovou jinou fintu. Because they end up rejecting God's covenant protection. Protože nakonec to budou oni sami zradci, kteří odmítnou tu Boží ochranu. Já mám otázku, která se týká možného pokání ďábla. Jestliže každá rozumná bytost má svobodnou vůli, má potom i ďábel možnost ještě učinit pokání, i když podle Božího předvědění máme v proroctví, že Satan bude zničen. Je to jenom podmíněné proroctví, nebo je to něco, co se nutně musí stát? Yeah, this is a good question. It has a number of working parts. To je dobrá otázka, tam několik bodů, u kterých se stojí za to zastavit. So I'll try to answer it in parts. Takže to zkusím jít po kouskách. So absolutely, God foreknows that Satan, God has foretold that Satan will be destroyed. Bůh ve svém předzvědění ví a také předpověděl, že nakonec Satan bude zničen. So from that sense, it is certain that Satan will be destroyed. He will not repent. V tomto slova smyslu je zřejmé tedy, že tak to dopadne a že nebude činit pokání. But God's foreknowledge doesn't take away his ability to repent.
Ale toto Boží předvidění nijak neubírá ani Satanovi možnost a schopnost činit pokání. So Satan still possesses all the capacities of his will, regardless of God's prophecy or prediction. Satan má stále všechny tyto vlastnosti, tyto volní možnosti rozhodovat se, aniž by to protiřečilo tomu, co Bůh předzvěděl a ví dopředu. So somehow God can know with certainty what he will freely do. Bůh, který nějakým způsobem s jistotou ví, jak se Satan svobodně rozhodne. Without removing his freedom in this respect. Aniž by to omezoval jeho právo volby. So that's the foreknowledge part of it. Takže to je ta část, která se týká předzvědění. But then you could just ask in general, without the foreknowledge part, without the prediction, could Satan still repent? Ale pak, kdybychom dali tohle předzvědění okem, nám zůstane pořád ta otázka, je teoreticky možné, že by, aby Bůh umožnil Satanovi činit pokání? And it seems like it's impossible at this point for him to repent. A zdá se, že v tomhle bodě, kam zašel, je to už víceméně nemožné. Not because God has removed his ability. Ne, protože Bůh by ho zbavil téhle možnosti. Not because he lacks free will. Ne, protože by neměl svobodnou vůli. But because he has gone too far and made his final decision. Ale protože on sám už zašel tak daleko, že udělal za sebe své konečné rozhodnutí. So it seems safe to me to say he has committed what corresponds for us to the unpardonable sin. Takže já jsem schopný asi říct, že se domnívám, že ten bod, do kterého Satan došel, je to, co někdy nazýváme biblickým jazykem neodpustitelný hřích. And of course I don't know exactly how it works with Satan. Ale samozřejmě nevím úplně přesně, jak to funguje v případě Satana. But with humans at least, the unpardonable sin isn't any particular wrong thing one does. Ale pokud bychom to vztahli na úroveň nás lidí, pak se domnívám, že ten takzvaný neodpustitelný hřích není nějaký konkrétní specifický čin, který by někdo spáchal. It is finally rejecting the Holy Spirit. Ale je to konečné definitivní rozhodnutí odmítnout působení Ducha Svatého. Completely rejecting the Holy Spirit. Plné vědomé odmítnutí definitivní působení Ducha Svatého. And if that final decision is made, the Holy Spirit will not work on one's conscience anymore. A ve chvíli, kdy je to mé rozhodnutí definitivní, Duch Svatý už nepůjde proti němu. And it seems something like this is what Satan has done. A já si domnívám, že do nějakého takového bodu se Satan dostal. Now I should add at this point, just from what I know, what my students think when they hear this. K tomu bych mohl dodat možná to, co někdy spojí studenti, si myslí, že bych měl říct. Immediately they wonder, well, maybe I or someone I know has committed the unpardonable sin. Když o tomhle mluvím ve výuce, tak mé studenti často napadne, nedostal jsem se tedy i já do té situace, že už jsem ve stádiu neodpustitelného hříchu. And I will tell you what I tell them. A já vám řeknu, co jim obvykle na to říkám. If you are worried about whether you have committed the unpardonable sin, pokud se trápíte tím, jestli jste se nedopustili neodpustitelného hříchu, then you have not committed it. Pak je zcela jisté, že jste se ho nedopustili. Because if you have, you wouldn't even have that prompting from the Holy Spirit. Protože kdybyste do toho bodu došli, tak už nebudete cítit žádné volání Ducha Svatého bytosti. But if you're worried about it, ale pokud vás to ještě trápí, make your decision now in favor of God. Pak máte stále příležitost už ještě teď se rozhodnout stát na Boží straně. Don't see how close you can get to the cliff without falling over. A nesnažte se řešit otázku, jak daleko ještě můžu na ten sráz, abych nespadl. But it's very hard to commit that sin because it's one's final decision and God does everything he can for everyone. Ale Bůh dělá všechno pro záchranu každého a je víceméně obtížné dojít do tohoto bodu, protože to už je opravdu to konečné, definitivní, finální rozhodnutí jít bez Boha. Já se chtěl zeptat na to, když to vezmu od začátku, byla tam řeč o tom determinismu a indeterminismu. Co se týká toho determinismu, jako nějaký pojmový znak, tam byla určená příčinnost. To, že je něco dáno předem, přece neznamená, že to musí být v nějakých příčinných souvislostech. Determinismu, ano. Yeah. It's a good question. Dobře, ta otázka je špatná. And the reason that word is added, to slovo, proč je tam objevuje to slovo příčinnost, at least in the theological discussions, aspoň v teologických diskuzích, is that you could use the word at least in English, protože my alespoň v angličtině lze možná to slovo používat tak, determine just to mean to decide, že když je něco určeno, tak prostě, že se jenom o něčem rozhodoval. So I could say in everyday language, a já to můžu použít v tom jazyce každodenního fungování,
I determined that we will do so and so together. Jo, rozhodl jsem se pro něco, že bychom udělali. And it doesn't mean I'm controlling the other person's will. Což ale neznamená, že tím nutně lidi tlačím do věci a nutím je, že takhle věci musí oni udělat. So the word causally is added. Takže je tam dodáno to slovo příčinnost. To the convey the idea that God is making it happen. Že je tam ta myšlenka, že nejenom, že to Bůh rozhodnul, ale že ta stvoření ty bytosti dotlačí k tomu a on způsobí, že se to opravdu stane. That he's not deciding or determining in the indeterministic way. Jo. Takže není to, že on se o tom rozhodnul v tom indeterministickém. But that he's determining it in a way that he causes it. Ale že on to určuje v tom smyslu, že to i způsobuje, že se to stane. A potom mám otázky, že tak to je pravda, tak chcem ti povedať, že ta milosť, ktorú dostaneme od Boha, aby sme mohli prijať tú milosť, je nedostatočne silná na to, aby neodpustiteľného hriechu, aby sme mohli prijať tú milosť. Yeah, so the way I see it, we do have pretty deep grace. Ano, ono se opravdu mluví, a my věříme jako adventisté, podobně jako Arminius, v tu takzvaně předcházející milost. But I don't believe that unpardonable sin is a case of a failure of prevenient grace. Ale já se domnívám, že neodpustitelný hřích není tou situací, kdyby ta předcházející milost, která nás vůbec činí schopnými přijmout odpuštění, že by tady selhala. Because prevenient grace is the grace God gives that enables us to make a decision for or against. To je ta milost, která nám vůbec jako hříšným lidem dává sílu a schopnost, umožňuje přijmout nebo nepřijmout Boží dar milosti. So one can receive prevenient grace, but then still choose against it. Myslím, že i takový člověk dostal tu předcházející milost, dostal tu schopnost a on přesto všechno řekne, ne, nechci. In fact, that's the case for everyone who rejects God. A myslím, že v konečném důsledku tohle je vlastně situace každého, kdo odmítne Boží nabídku. Because prevenient grace is universal. Protože ta předcházející milost je univerzální, ta je dána úplně všem. Book of John, the grace has appeared to all men. Říká, já Boží milost ukázala se všem. So I don't see it as a failure, I see it as a total rejection. Takže já si nemyslím, že by tady ta Boží milost selhala, nebo nebyla dostatečná, ale že to je její odmítnutí. And only God can know when someone has made a final decision that his promptings wouldn't do any more good. A jenom Bůh je schopný zhodnotit, že někdo už zašel tak daleko, že jakákoliv další snaha toho člověka přitáhnout k sobě už by nedávala žádný smysl. So I don't believe it's God's decision to cut someone off at a particular point. Myslím, že to není nikdy Boží rozhodnutí, že Bůh arbitrárně rozhodne, že v jedné chvíli někdo už odsekne a řekne, tomu já už nedám žádnou šanci. I believe it's the decision of the person to cut him off. Ale je to rozhodnutí člověka, který se rozhodne, já se chci od Boha odseknout a oddělit. And this matches what God says to his people. I have not forsaken you, you have forsaken me. To je to přesně to, co říká rozhodně svému lidu. Já jsem neopustil vás, to vy jste opustili mě.